Učím tě, jak nedanit peníze, které jsi vydělal na akcích. Nedaníš, pokud tvoje příjmy z prodeje nepřesáhly 100 000 za daný kalendářní rok. A nedaníš ani v případě, pokud mezi nákupem a prodeje uplynuly alespoň 3 roky. Tak neplať daně zbytečně a za ušetřené peníze se radši kup naše tričko. Dej follow pro další tipy.